Už dlouho jsme se nezahráli Fall Guys a vzhledem k tomu, že bylo několik updateů, spousta nových miniher, tak je možná na čase to zkusit a zjistit, jestli budeme mít štěstí a podařit se nám ukořistit i korunku. Jdeme na to. Celestial Tale. OK. Tohle z toho vypadá jako jedna z nových věcí, kterou jsem ještě nehrál. Ale vypadá to, že to je prostě na parkourový princip. Máme dobrou startovací pozici. Jdeme doleva, doufáme, že nás tady ten týpeček nechytí, aby nám tady dělal nějakou neplechu. On se nám vyšlo naprosto krás. Tady byl skok, kterýho jsem si nevšiml. Je, jasně, dobrý, jsme v klidu. On se to dojedeme úplně bez problému. Kvalifikoval se 24 lidí, nevím, kolik jich dohromady je, ale... Myslím si, že jsme na tom líp než většina z nich, i když jsme udělali chybu, tak jsme tady přeskočili a jsme tady o něco rychlejíc, můžeme zkusit samozřejmě tohle YOLO, který nám nevyšlo, to byla maličko chyba, tak ještě jednou, teď, yes, dobrý, tohle to bylo hodně hrana, sakra, tak vlastně to byl úplně zbytečný risk. Kašleme na to kladivo, protože to není až takovej profit, aby se nám to vyplatilo. Bohužel. Tak. Dobrý. A jdeme úplně bez problému do cíle, protože jsme osmý kvalifikovaný. Mělo to být něco lepší, ale je to první kolo. Takže musíme mačkat to rozsvícený tlačítka. Jedno je přímo před náma, ale to asi nevíde. Tady je rozsvícený tlačítko, ale jak se dostanu sem? A? Ne, to jsem nezmáčká. To jsem mačká takhle. Hele. Tady to je naše, tohle se nám neseberou. Jo, to je můj bod. 5 bodů musíme získat. Dobrý, to bychom asi zvládnout mohli. Ale pojďme být někde, kde víme, že na nás to tlačítko vyjde. Tady by mohlo... Co je tohle za tlačítko? Jo, to mě přehodí ještě o něco víc. Dobrý, tady. Dobrý. Já jsem ho nezmáč. To nevadí. Tady. To stihnu. Yes, to je moje. Stačí nám poslední tlačítko, který je teď nahoře. Teď je tady dole. Máme ho, jsme kvalifikovaný. To v pohodě. Nevím, kolik lidí se může kvalifikovat do dalšího kola. 14. Chtěl jsme to mezi prvníma. Proč je to napsaný ve francouzštině, ten popisek, co mám dělat? Z jakého důvodu se mi to přeložilo? Nevím, co mám dělat, ale race to finish, OK, to je poměrně jednoduchý. Nebo jednoduchý. Tak to vezme. Super. Dobrý. A ne. Tak to jsme úplně nevychytali. Tohle to není dobrý. Tohle to jsme úplně v háji. Hop. Tohle to asi nestihnem, co se bojím. Tady jsme to absolutně pokazili. Tohle to je se bojím drtivá porážka. Tohle musíme dát. A když jsme se dostali sem, tak co? Musí je dolů. A dolů to je... Jo, aha, ono to pokračuje. Dva jsou kvalifikovaný. Dva spektatujou. Jdeme. Hop. Dobře. Ale asi ještě máme... Nemáme šanci. Neměli jsme šanci, teď jsme ji promarnili. Do prčic. Ne. Tak jo, další pokus na závodní mapě. Máme tady první kolo. Nože, musím říct, vyhnout se nožům je základ a nám se to určitě povede, ale nám se to tady nepovedlo. Dobrý, ale malý klopítnutí na začátku neznamená, že to tady někdo nepokazí hned po nás, takže dobrý, v klidu. On mě normálně skoro schodil, naštěstí jenom skoro, vyhnout se ostatním lidem, hrajeme bezkontaktní věc,
mohli jsme jít jako tím boostrem jako na boku, ale to asi nebyla úplně cesta. A to bychom ale mohli stihnout. On se jsme mohli stihnout. Skoro první, skoro první. 19.23? Dělej. Dobrý, to stihneme. Bude to těsný, ale stihneme to, kdyby to tady ten nedal. Oni ho vyřadili? Ne, nevyřadili. On už tam, on tam čeká a půjde tam teď. To bylo hrozně vtipný, kdyby ten týpek se tam čekal, tak ho prostě vyřadili v prvním kole. Frosty Wonderland. Klasický závod. Protože tam ty věci nás... Yes, zrychlí. Dobrý. A, tohle se nás nezrychlilo. Hop. Yes. Ty kráso. Dobrý. Tak my jsme teď jeli jako namydlenej blesk. Absolutně perfektní jízda! Chyt se! Tak to nebylo dobrý. Kam tady jdeme? Třeba sem? Já nevím, kam se tady jde. Aha, sem. Dobrý. Jasně. V pohodě. Hop. Dobrý, jsme v klidu, tady je checkpoint. Nejčeho se bát. Nevím, proč tady ty věci mají ten finish line pattern, ale... Jsem v klidu. Jsme šestý. Jsme v první polovině. Všechno je dobrý. Jdeme! Ty kráso. Tohle je řežba, moc lidí a nám se to bohužel nepodařilo projít, ale už pokračujem. Kráso. Ne, to se nám úplně nepodařilo. Nevadí. Dobrý. Teď jsem skoro skočil moc brzo, ale vypadá to, že jsme třetí, takže asi žádná hamba. Dobrý. Tohle to není úplně věc, kterou bych měl rád. Protože... Tady se dá fakt jednoduše spadnout. A my to můžeme dělat tak, že bychom byli slušní jako vůči všem, ale... ta hra prostě není o slušnosti. Takže kdo spadne, ten spadne. 9 musí být, nebo 8 musí být eliminovaný. A jeden vyhraje. Tak to prostě je. Tak to prostě tady je, zatím nikdo nevypadl, ale ono se to zrychluje, tak musíme dávat pacha, aby nám to nesklouzlo, že by po nás mohlo začít něco střílet, to by to bylo úplně dokonalý, to se zatím jako neděje, no a ono, jasně, a teď už to kolo není celý, dobrý, tak teď už začneme padat. Čtyři už vypadly. Máme se držet daleko od všech. Ne. My jsme vypadli. Tak tohle to jsem vůbec nevychytal. Ta perspektiva mě trošičku zmátla. Vypadá to, že jsme skončili čtvrtý a tohle to bylo finále. Závod! Tohle jsem ještě nehrál. OK, zkrátka. Tam, že nám nenapadá 10 dalších. Vypadá to, že zatím dobrý. Držíme se slušně. Doskočíme tohle! Jo, tohle to doskočíme. V klidu. Dobrý, jsme první. Proč on to nemůže být prostě jako třeba finální závod? Hop. Aha. Zatím v pohodě. Ne! Teď jsme to pokazili. Tak čistý závod to byl. A já jsem to úplně pokazil. Dobrý. Hop. A jdem, plkátý budem v top 10, vypadá to, že to vyjde, jakože budu 11. Jo, jsem 11. Co je sakra za minihru Train? Jo, aha, prostě jezdíme,
Prostě jezdíme dokola a jenom se vyhejbáme. Jako těm překážkám. Chápu to správně. Asi jo. A 9 lidí musí vypadnout. Jo, my ale musíme pokračovat. Jo, takhle. On ten vlak se zkracuje. Dobrý, jsem kvalifikovaný. To je důležitá věc. Ten vlak se zkracuje. To jsem nevěděl a nepřečetl jsem si ten popisek. Tohle jsme dneska už hráli. Tohle to víme. Teď nás... Dobrý, nic nás nedosekalo. Krásu, jsem nevím, jestli jsme chtěli vlastně. Ne. Do protisměru s tímhle. Not good. Tak jo, to směru. Do prčic, proč prostě se tam furt strkám s někým? Jdu. To je tak divný ten zrychlovák. To je tak divný! Jdem. Ne, nejezdí tak rychle. Ten zrychlovák reálně funguje. Ne, to asi nestihnu. Jo, stihnu. Budu ten poslední, co to stihne. Nazdár. Tohle je jako ten potion, který na někoho hodíte na Bed Wars v Minecraftu a začnete utíkat strašně rychle a prostě ten člověk spadne. Ne, hrozný. Final round. Stejný final round. Máme druhý pokus na to, aby jsme to zvládli. Jo, soustředění. Maximální soustředění. Budeme se držet furt co nejvíc vepředu, aby jsme byli v bezpečí, aby se nám nic nemohlo stát. Ale nás nesmí nikdo začít chytat. A teď si musíme začít dát bacha, protože už tady budou díry. Jo. A už to zrychluje. Dobrý. Hop. Nebudu se koukat, kolik nás je, protože to není podstatné číslo. Jo, 4. Teď jsme 4. Teď jsem se rychle podíval. Já se jenom soustředím tady na to. Teď jsem skoro spadl, ale v obráceně. A teď jsem možná moc rychlej. Nevadí. Nejsem, už to zase zrychluje. Tak. Bez problému. Jo. Velmi fajn. Dobrý. Zatím jsme furt v klidu. Teď už jsme v prdeli! My jsme skončili třetí. Vedu, tohle video jsme točili i k Danovi, ke Gogovi, který doufáme, že to se stříhá a vydá ještě tenhle rok, takže se podívejte určitě na jeho kanál. Natočili jsme spolu Fall Guys, podařil se nám tam krásnej win. U mě se můžete podívat ještě na Geogesser, který jsme točili na můj kanál a vidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Čau!